Ahoj, ahoj lidi, tady je Michal, vítám vás u 18. dílu mojí nekonečné série a jako vidíte, jsem vůbec nehrál za kamerou, dokonce ještě úplně zapadá slunce, jako jsem to minule ukončil a v tomhle tom díle bych teďka se někdy půjdu uklidit věci z minulého pekla a v tomhle tom díle bych se chtěl trošku porozhlídnout tady pod tým Megatize a trošku si něco natěžit. Ale Creeper. Vyzkoušíme meč. Joj. Ježiš, já to nemohu vůbec cítnout. Umře. O. Kde on? Pomoc. Ani mě. Jde po mě? Ne, nebyli. A radši jdu dovnitř. Člověk nikdy neví. Tak jo. Okay. Tak jo, já se ještě jenom pustím stopky. Tak jo, stopky běží a já si tam uklidit ty věci a skoro jsem chtěl trošku proskoumat Megataigu. Uvidím, jak to bude. Počkat, já jsem si nevzal to, co jsem chtěl. Teď ještě jdu zpátky a vzal jsem si to samozřejmě. Kde to mám? Enchanty myslím o patrově již ne. No jasně. Taky. Enchant. Unbreaking 3. A se kerku, mi se to stálo 9 levů, já už mám 16, takže to se teďka spojíme. A budu mít epickou sekirku. Rychlou. No téměř nezničí to, no. Nezničím Unbreaking 3. To bude hodně dlouho trvat. Nejde to dá pořád operovat diamantama, takže v podstatě, když si to jenom budu hlídat, v podstatě mám fakt nerozbit, no. Jej. Dobrý. Ale to bylo kovárnu potřebu. Když ona kam běhá, když potřebuji kovárny, to mám v paráčku, tyjo. To snad to nazvu zmatený koro, nebo já nevím. A prostě jako. Jo, nevě. O. A máme nerozbitnou sekirku. Tak teďka můžu jít uklidit. Už konečně. Tak. Uklidím. Hop. Ned. Hop. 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 Čili tu máme tady ten kvarc, tady to. Já to tam budu muset udělat speciální druhu. Uvidíme takhle. Co tady ještě máme? Mám dropy. Jsou tady. Čili to jsou kosti. Gunpowder. Šípy. Bry. Jo, ještě tady mám nějaký kvarc. Že tady tak kvarce. Že co jak ještě budeš. Tohle si nechám, to mě bude stačit na dost dlouho. Já jsem ještě furt nezasáhl za tu farmu, sakra. Tak jo. To jsme měli. A já bych sem se... Je, momentík lidi, já mám telefon, tak jo, já to na chvilku ukončím a za chvíli jsem tady, tak jo, tak zase za chvíli. Tak jo lidi, já jsem zpátky a můžeme se teda vydat asi... Ne, screenshot. Tady. Tady to si pustím a šel bych říkal, někým ta, nějak tamhle tím směrem bych se ještě chtěl jít podívat. Já vím, že teďka byl průzkum před nedávnem, ale... Já jsem se chtěl podívat, bych jsem chtěl nějak takovou tu... Ty mega tady takový ty široký stromy, jako jsou prostě hodně do šířky. Ty listy. Mají prostě mrtě listů a roste to do šířky. Kdyby jsem chtěl najít, tak se mrknu, jestli dneska budu mít štěstí. Ej. Ty roste to vůbec tady na tom? Nebo to tady nemůže růst? To je rychle.
Zkusím zasadit sem a schválně, jestli to vyroste. Počkat, tady to nevyroste. Tady to vyroste třeba. Slyším mrňavýho zombíka. Já tady někde slyším. Jo, tady je. Já jsem si s sebou měl vzít luk. Zbudu za mnou vyběhne, až to nebudu čekat. A on dává docela damage, takže to taky není prča. Tak jo. Jdeme. Myslím, že se to jmenuje Mega Spustek. Ale houba na stromě, dobrý. To už bude za chvilku. Já to se sebou nevzal do stígla. Ty lejka byl průzkum má přednedávnem, mi se tam nechce moc chodit. Už byl průzkum přednedávnem. Já bych to ještě otočil. Sakra, že si to ještě neotočím, přece jenom nemám za stolik dřáče, že jsem chtěl, že bude tady. Jenom mám bloky na to, čiže jsou se těžit ty mrňavý. Se těží docela blbě. Není si jak já se vrátím, tak dneska hod průzkum ještě nebude. Ten průzkum si nechám potom na někdy jindy. Zahodím. Sekirku. Tam je to zahodím. No, ale to nechci. Tyjo, teď by se mi hodil celý kapitátor, je. Yeah. Ten by se mi teďka hodně hodil. Tady na ty stromy, ježiš, to je mohlo být. Jo, hele ho. Au, rok, dobrý. No nic, no, tak se vrátím zpátky a snad budu na průzkum třeba ve 20. Teď slyším zombíka. Já doufám, že tady nikde není. Dobrý, že ho neslyším nikde. Je, yeah, lagy. Hodně velký lagy, pomoc. Dobrý. A tu se to tak tak srovnalo. To nejsou ty hobby nějaký malý, já měl za to, že jsou vždycky větší tady ty. Proč jsou tak malý? Jsem podíval na vesničany. Že tady to můžu zase jednout. Já nevím, co budu dělat. Kodník fix. A jako teoreticky mám takový náhradní plán. Jít prozkoumat tu nedrpevnost, co jsem našel v minulém díle, ale... Nežej se ještě vůbec, no i kdyby ne, tak jich tady mám dost. Zabrýhat s tím zekem, ne? Čekat, ne, to nesem si. Unbreaking kidnap, ne? Přemýšlím, buď to jít někam těžit, anebo... Nebo nevím. Nebo... No, fakt nevím, jako. Co jiného udělat? Teď bych mohl jít každopádně zasázet. Já se připravoval všechny brambory, že? Já jsem je neměl všechny vypalovat, sakra. No tady to už máme všechno vypálený. Mám na začátečnický nápor, teďka už to ani moc využívat nebudu. Třeba nejmu, ty vrstvou má tu pevnost, nebo... Kolik mám třeba? Že jich šlo udělat zase cesty nějaký. Aha, už mám nahráno 10 minut, tady ten díl bude o ničem. Kolik mám spajky? Mám docela dost, tam přízi. Si nějaký slabý udělám. Třeba jiný výrobky, nemám ještě nějaký slabý? Já mám 6. Čili tady. Tajga.
Dobře. Vízi si tady vezmu ještě tady těch 24, já nevím. Ale já mám si slabý. OK. Třeba teďka uhlí nějaký, mám ještě vůbec nějaký uhlí. Jakýkoliv. Mám. Třeba už 16. Udělám si tak torčí. Říkám 16. Dobře, takže tyčky. Budeme dělat nějaké cesty taky. Bude potřebovat. OK, to jsme měli, takže zpátky nahoru. Kam doděláme cestu? Já bych tu cestu. Já mám problém s těma X-rayma, teď jich mohl přesunout, ale já bych tu cestu teďka chtěl udělat mi rozhodně tamhle nahoru. Se skočím nejdřív vyspat. Zároveň mám plán do příštího dílu. Teď jako odbočím s cestou hnedka, tady přesto si pak uděláme most. A ten most budu dělat v příštím díle. Na to se těším. Jasně, to můžu udělat. Stavíme si most taky. Jo. Že minulý díle vlastně bylo i objevování, pak jsme byli objevovat i Spikes. A já jsem si mohl časem udělat portál, to si taky nechám na jeden díl, že tam budu dělat portál. Teďka máme dost plánů. Já bych to rozdělil třeba už někde tady, kolik tady je 3. Já nechci, aby tomu zasahoval tady do toho plotu. Se odkope. Tady to je mezera jenom 2. Hop, hop. Máme točku. Říkám, proč to dělám 3? Může tam mi to někdo říct, proč to dělám 3? Už možná cesta široká 3 by se hodilo. OK. Nevíme se. Jdem dělat. Se vykopé. Co mě na té lopatce tak spleželi tak rychle, když to až občas moc rychle. No. Okay. Tam nějak souběžně, tady nechci, aby měla by to byla hlína. Uděláme hop. Chci to mít nějak souběžně, aby to bylo. Pa. Tak, tady na sobě to je hlína, to nechci. Tady někde navětovala hlína. Snáším navětující hlínu totiž. Ničit. To jsem jsou trhli, no mám plány. To máme takhle, tady potom uděláme cestu, a který to jsou. Jsou tyhle ty dvě. Já most a do příštího dílu plán. Co se to tady ten, ne? Mám to, víš to oči? Mám, že to jsou ty mečty dva. Počkat, to jako musím snížit. Fakt dělat, to musím snížit takhle. Nebo já nevím, kudy, jaká je tady výška? 3, ne 2. 3, 63. A na druhé straně je kolik? To už tady mám ten boss a nemusím to takhle přeskakovat. A na druhé straně je výška kolik? 3. Taky 63, či já to
Pak musím vykopat tamhle to. A dobrý, nemusím kopat dvě, stačí vykopat jedno. Přeskočím to. Mohl bych. To bych nesměl mít plagy jak cip. A jich to přeskočil. Ale OK, jdu tady to. Teďka nějak inteligentně nahoru, jak já tady ty bugy nenávidím. Já už to chci otočit, sakra, tak nekopuji dopředu. Dám malinkou odbočku. OK. Musím na to najít dolů. Ježišmarja! Proč musel padnout efficiency 5, nebo ať stačilo efficiency 4. OK. Je to sranda, ne? Jako tady to dneska bude těžší, pak ten most už mám nějaký připravený design, čili... Spakuju, že jo. Samozřejmě jsem na to připraven za kamerou. Ti to co nejvíc umezí, takový ty díly, že prostě tím, že něco nemám, musím to jít těžit za kamerou ještě. Tak ty díly jsou zbytečně dlouhý. Čili to bych chtěl co nejvíc už umezit, to už nechci, aby se stávalo vůbec. A hlída mi došla, OK. Ježiši! Tak, musel mě padnout efficiency 5, nemohla mě padnout jenom 4. Říkám, na 4 to mě bohatě stačilo. No, to je rychlý. Tady by to mělo ti pomaličku stáčet nahoru, co? Ještě asi tohle z toho. Tak už jdeme nahoru. Už musím nabou kopat turkovi, ta se ta ovatka je prostě už zase tady v tom. Cestu. Tady to vykopu. Já to několik někdy fakt budu muset zadělat. Teče. Mám to zateklo. Akorát to vyšlo, dobře. Je mi ho fakt líto a musím to udělat. Někoho sloužil dobře. Častokrát mě pomohl, ale... Proč to tady takhle odkopu? Nebo moc pokládat. Ježiši! Dělám tady tu díru. Vlastně tady je cesta, to bych se nedá to dělá. Tam spíš bude cesta. Kolik mám nahráno? 18 minut, pohoda. Ach jo. Nic, no a tady mám. Položíme boky. OK, tady bude most. Čili tady to teďka nechám tady do příštího dílu ten most. To chci udělat v příštím díle. Do příštího dílu si zadávám úkol postavit tady most přes tu díru. Tak musím furt takhle složitě obcházet. Ne, šutr. Dřevo. Kde už si tady nebudovat skoně, co tady je celá bubu? Když jsem ty... Jako jsem tu lopatku. Říkal jsem, že tu teda pojede rychle.
proficiency 5. Tohle vykopal, tady to ještě musím vykopat. Tady budou schody. Okay. Bočka. Cukrka taky jede instantně. Položíme tady to. Počkám si na noc, ale chvíli, jak se to má osvětlit. No, to nebude teda tak dlouho, že to je v pohodě. Jo, teďka to bude peča. Doufám, že tak nějaký inteligentní. Ale že to dost jako. Ne, to už jenom jeden. No, to až snažíme, jak to zničí takhle oba dva. Mě nevadí, to je instantní v podstatě. To i hodí. Když to jako chci být taky trošku nádherný, pěkný, takže jako hop. Já jsem tady mohl jíst tu nahoru, to je jedno. Jdeme odkopnu. Hop. Já jsem si těch slabů ještě udělal málo. A jsem si ho dělal hodně málo, měl už to dělal tam z obřízovýho moc nemám. Okay. OK, tak jdeme no, spát, no. Seklovat se bude příští noc. Pojď spát. Ty bugy mě fakt otravujou, kurňa. Ale když jsem tak fakt neměl, teď první díly, první tři díly to vůbec nebylo, úplně ty první tři díly. To vůbec nebylo, ty bugy. On začal od toho čtvrtýho a pak už se to táhlo. Já vůbec nevím proč. Počím si dodělat slaby. Už ještě hodně potřebovat. Ne, nebuguj sakra. Bývá mě posledních 7 minut, tak to ještě vydrž. A to je dobrý. Mě to buguje při nahrávání, to potřebuju co nejpěknější a když nenahrávám a hraju Minecraft třeba za kameru nebo v kreativu si hraju, tak to nemá ani jeden takový bug, tak ani ty divný hlíny tam nebugujou červeně. Já potřebuju všechno jít na... Přijdu vlastně na nic jiného nepotřebuju teďka. A i to jsem asi moc přehnal. Co mě dá třeba jenom půl staku od každého. Říkám, na kameru tady ty bugy nemám, ale prostě... No, než je lak. Dobrý, no. Se mi to teďka přepočítá všechny FPSka znova. Ach jo, počíká, už mi běží čas. Dobrý. No, samozřejmě se FPSka hacksuje přepočítal znova. Ty, jak to vypadá zajímavě, ta břízová čára, jak tam jde. A už nemůžu píšet. Najme se krát, co má z výpravy ještě. Okay, čili tady tu stranu budu mít hotovou tím pádem a pak ještě tam ten a máme to. Dobrý. Momentík, já jsem se odstudil, něco tady mrknul, ty vole.
Dobrý. Omlouvám se za to. Já prostě se nebudu třeba machovat, ale nechtěl jsem mi to stříhat na tu chvilku. Ještě ta zatáčka. Šišmarja. Bože, už jsem se blíží konec dílo. Už jsem se blíží. Já ta zatáčka fakt štve. A mám to. A mám vyteče moc slabý. Můžu dát ještě, ať to vypadá tak blbě. No, to vypadá ještě hůř, to ne. Co dá hlínu? Jak by to vypadalo? No, no, štve. Takhle to snad vypadá líp. Schody. Ježiš, já jsem byl, tady mají být, tady má být poschodí, já jsem to tady uzavřel. Takže ještě to nemám. Ještě nějaký sáby spotřebuju. Jsme, teďka bude tady místo tohohle. To je nějak rovnoměrně. Tady. Jo, a jdeme kopat. Pravidelný kopec zůstane pravidelným. Tady už je blok, jasně. Už to je jako daný do bloku, jsem se mohl možná pokládat malý bloky, ale mám jich hodně tady těch sledů, takže to nevadí. Teď schody. Je, já vím, co jich tady mohu udělat podle toho. Je, to bude pěkný. No pěkný, nevím, jak se mi to tady povede. No dneska už to stejně asi, já stihnu, mám nahráno 27 minut, tak ty buky mě fakt nehlázně štvou. Ne. Ještě chvilku vydrž. Se mi teďka nerozsypeš. Co jsem to chtěl, jeho schody. Že na to potřebuji krafťák. Desátku sám bude stačit. Schody nepotřebuju, ale mi bylo, že tam. Já se mi nelíbí tady ta škvíra. Já se mi nelíbí tady co? Hlína. Dobrý. OK. A jen tam pokládat schody, když ne. Teď jako se rozbilo oba dva, aspoň takhle to vypadlo dobře, a proč je tady to takhle debilní? Já. Chci se nějak přepočítat. Ne, přepočítat spíš. Nevím, proč je taková tady debilní, ale to nevadí. Hop, hop. Já jsem myslel, že bych to dělal takový vodopád kolem toho. To nemuselo vypadat tak špatně, ale dneska už to fakt nestihnu. A já vím, co se tady udělá. Co se tady dám. Jak na to do příštího dílu nezapomněl. Potřeba nevíš tohle, co tři? Proč tři? To je debilní, mám tři značky, teď mám dvě značky navíc. Čili momentík, čili asi to se napíš, takže.
Dá. Cesty. No, to se. Doplně to vlastně neumí. Háčky, čárky. Dá. Cesty. Dělat. A do. Dopad. Co si udělat vodopád, dobrý, máme to poznačený. Budu se pamatovat, ještě jak vidím tu cedulku. Já bych na to určitě do příštího dílu zapomněl, aby jsem to neudělal, ten vodopád tady. Já to chci. Příští díl bude takový hodně stavěcí, to děláme. Uděláme. Tam to zase zapad. Uděláme tady ten most. To asi bude rovný, nebo já nevím. To ještě udělám, ale asi rovnej. A uděláme podél cesty vodopád, to vypadá hezky, to vypadá hezky, na to se těším. A na to se ještě musím na něco mrknout. Jelikož bych chtěl koupit podlahu toho vodopádu z tohohle břízového dřeva, který už nemám žádný. No možná by to mohl udělat z těch slabů, ale... No ne, ale okraje bych chtěl skleněný, chci bát sklo nahoře. Poslední stát, to mi rozhodně stačit nebude. To už vím teďka, že mi to stačit nebude. Ani jdu si uklidit věci. Já do příštího dílu natěžím břízy nějak za kamerou. A natěžím nějaký písek, ten vypálím. Až budu mít nějaký to sklo, tak začnu točit teprve. Tam se necháme dneska večer nebo odpoledne, že to nechám vypálit, že tady nechám ten svět běžet a večer pak natěžím nějaký břízy. Styky. Slap, slap. Slabý, mám jich zbytečně moc, nevím, proč jsem jich tolik udělal. Značky, další krafták. OK. Mě se bude tam, to bude někdy objevný díl, který půjdeme objevovat. Schody. Když ona říkám, že schody ne, schody půjdou sem ještě do dřevěných výrobků. Když mám tolik. Břízu nemám, co mám ještě? Semínka? Semínka nahoře. Cobblestone. Kde je hlína? To je tady. Už se tady začínám pomaličku v tom orientovat. Ale tak si tady nechám. Ne, já mám nějaký lagy, 20 FPS, co se to děje? A jídlo, to mám tam v té druhé ještě, kolik toho tam mám těch brambor. Já jsem to udělal blbě, já jsem si měl nějaký brambory. Nechám, že tady ty upečený pochybu žeru zase. Včera nemám žádný brambory teďka. Musím se za kamerou podívat po nějaký vesnici. No, to už nebude zase, ale mám jich tady dost. Pak časem odklidím tady to. Tady nebude. Se to ještě mrknu na vyhlídku, jak to vypadá. Ta cesta tady odsaď. Dobře. Pochopil jsem. A jak to tady odsaď vypadá? Ty odsaď to taky nevypadá špatně, ten západ slunce. No to je jedno, máme nahráno už 35 minut téměř. Mohlo být 34. To se tam okrouhlit ještě nedá nahoru. Ježíš ne, naslak. Co se dneska děje? No hlavně, že to buguje. Hlavně, že ty bugy běží normálně, ale... Ty to snad ne, já mám 7 FPS. 15, no to... Co to je? Já si vysrandu. Tyjo, já to pro dnešek budu muset ukončit snad tady, že já na tu rozhlednu ani nevýjdu. Já mám 9 FPS. Teď mám 0. Já jdu aspoň ještě dovnitř rychle, než mě tady něco zabije. Zavři dveře! Dobrý. Tady jsem v bezpečí. Spí? No, spí už mám teďka 30 FPS, aspoň něco. No, už ne. Jestli furt přepočítá svět, já mám pak... A jestli furt přepočítává, jakoby. Co nevím proč. 5. Tady to máme tady. Doufám. Funguje. Tak jo lidi, tak já to teda pro dnešek rozloučím. Ukončím teda
A já se s váma loučím a zase u příštího dílu někdy. Takhle ne. A v příštím díle teda postavíme most tady přes tu trhlinu a zkusíme nějakou dopást, snad se mi to nějak povede. Tak jo, tak zase někdy, ahoj.